Mikuláše, vidím anděla, čert nepřišel. Dobrý den Mikuláši, dobrý den anděli, vítáme vás v Holušanech a těšíme se na tu nedílku už. Tak děti, kdo bude první s básničkou, kdo si přijde první pro balíček? Pojď, Teresko. Potom půjdeš ty, co zaspíváš. Já nezaspívám. Já to neumím. Pásy ovce závaši, při bezemském závaši. Hajdou, ty jdou. Anděl se jim ukázal, do bezemnohy vzkázal. Hajdou, ty jdou. Zpíváš ty pod naším okýnkem. Dostaneš od anděla balíček. Děkujeme, bylo to moc hezký. Další. Tak běž, zaspívej. Tak pojď, Jarušku, pojď. Neboj se. Pojď, co máš? Konec, už to máš. Okýnkem vrstavca štěm. Rumené jablíčka se háje. Anička sourová, soubotka, Tak já už si vezmu taky balíček a další. Pojďte